Architekti z kanceláře Chybik plus Kristof představili jihlavským radním dopracovaný architektonický návrh horácké multifunkční arény. Přestože byl návrh částečně odlišný od soutěžního návrhu, rada města Jihlavy jej schválila a výstavba se tak posunula do další fáze vypracování dokumentace pro umístění stavby. Vypracování projektové dokumentace horácké multifunkční arény vyjde na 65 milionů korun. Celkem 12 zdravotně handicapovaných klientů Křižanovského domova Kamélie příspěvkové organizace Kraje Vysočina by se mělo začátkem příštího roku nastěhovat do dvou nových domků v Malé ulici v Novém městě na Moravě. Domky by měly být dokončeny letos. Cílem projektu je, aby osoby s lehčí formou mentálního či kombinovaného postižení mohly žít podobný život, jaký vedou zdraví lidé. Novými novoměstskými obyvateli se stanou především lidé, kteří z Nového města na Moravě pocházejí. Případně tam mají rodinné vazby. Ministerstvo zdravotnictví evidující nemocné podle trvalého bydliště oznámilo za Vysočinu třetí úmrtí v souvislosti s nemocí COVID-19. První člověk s touto diagnózou zemřel v kraji 29. března, druhý 5. dubna. Všem bylo přes 60 let. Ministerstvo nyní za kraj hlásí 151 potvrzených případů koronavirové nákazy. Vzorky na testy začala odebírat i poslední z krajských nemocnic v Novém městě na Moravě. Výzva do práce na kole každoročně směřuje k ozdravení měst a motivaci k bezmotorovému pohybu. Letos proběhne jinak, v soutěži se ale bude v tradičním termínu, tedy po celý květen. Velká část zaměstnanců, drobných podnikatelů, ale i úředníků vyměnila své běžné pracoviště za kuchyňský stůl, péči o děti, šití roušek, karanténu či kombinaci více variant. Úplně všem z nich chce ale spolek Automat přinést rozptýlení a v době rušení všech kulturních, společenských i sportovních akcí nabídnout výzvu, která spojuje a přispívá k lepší kondici i dobré náladě. Výzva do práce na kole bude probíhat přes celý květen. Do kampaně je možné se přihlásit až do konce dubna. Do 15. dubna je navíc snížený registrační poplatek na 190 korun. Parkovací dům se čtyřmi nadzemními podlažími o kapacitě 218 parkovacích míst bude sloužit nejen klientům, zaměstnancům a návštěvníkům nemocnice Třebíč, ale také široké veřejnosti. Na přípravě i realizaci stavby spolupracuje s krajem Vysočina také město Třebíč. Náklady na výstavbu jsou prozatím odhadovány ve výši 165 milionů korun bez projektové přípravy. Bonusem je, že budova vytvoří protihlukovou bariéru k frekventované silnici podél jižního okraje areálu nemocnice. Samotná stavba bude probíhat od listopadu roku 2021 do jarních měsíců roku 2023. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.